Graveyard jsem chtěl dát, to by byla slušná blbost, co myslíte? Já ho tam dám. Takže 3, 2, 1, teď. Chtěl bych na jedničku Banditku, vůbec ne, Mega Knight by byl taky dobrý na dvojku. Ale obávám se, že to bude něco jako Lock nebo Lumberjack. A fakt tam nevidím, tady nemám žádný zrcadlo, takže teď si jdu otočit. Zdá se vám snad, že máte v poslední době málo otvíraček? Ještě než se vám vůbec představím, uvítám vás do dnešního videa, tu mám jednu děsivou informaci. Přátelé, navštěvuju statistiky YouTube velmi často a ta znepokojující věc je ta, že zrovna třeba i na tohle video se dívá 40% lidí, kteří mě neodebírají, takže... Víte, co máte dělat, jo? Je tam dole. Zmáčkni ho a staň se tím lepším odběratelem. Díky. Zdravím všechny, moje jméno je, já vás vítám u dalšího videa, tentokrát mám další Clash Royale video, další otvíračku a dneska si zahrajeme Full Legendary Deck Challenge, neboli challenge, ve který budu hrát jenom s legendárníma kartama v deku, takže budu mít deck, který bude složený z 8 legendárních karet, ještě ho nemám postavený, budu ho skládat ve videu, takže si myslím, že tím to bude zajímavější. Začneme rovnou a s tím openingem, protože na to všichni čekáte, pak zase to video vypnete, jak vás znám, takže na to okamžitě zapomeňte. Máme tady teda 12kovou čestku, 12 win čestku, ok, ze 7 Dead Challenge. 12-1, to je docela dobrý, ne? Pak tady máme klan čestku, 2 silver čestky, 1 giant čestku, 2 free čestky. Klan čestku bychom pravděpodobně měli naplnit taky. A jedna taková zajímavost, giant čestku jsem získal při 2v2 s Fifkem, nebo to, jo, bylo to 2v2. Byli jsme v Zetku, Fifko seděl takhle vedle mě na gauči, rozhodl jsem se, že se s ním dám 2v2. No a potom, co jsme spolu doutočili, mi padla čestka, takže proč ne? Beru to. Tak, začneme teda těma silver čestkama, protože to jsou ty nejhorší čestky, tak se zbavíme toho nejhoršího na začátek. Elite Carboš nepotřebuju, bety taky nepotřebuju nějak, tak i když jo, upgradeoval jsem je na ten 11. level, nebo na kolikátým to bylo, Mortar taky nechci a už jsem se obával, že tam bude epic karta. Ne, je tady 12 šípů a jeden vizár k tomu. Teďka už se nám tady to trošku zužuje, ty možnosti, takže máme tady giant čestku, máme tady clan čestku a máme tady sudden death čestku. Sudden death čestka má 11 000 goldů a 550 karet, clan čestka má 270 karet, takže ta bude rozhodně dřív než tato čestka. A co naše giant čestka? Já se nemůžu podívat asi, co v ní je, co? Dáme si ji nakonec, protože to je speciální, bylo to ze speciální bitvy s Fifkem, takže jako proč ne? Otevřeme teda tu clan čestku, protože od ní nemůžu čekat žádný zázraky. 16x goldů, 16x Royal Giant, 24x minioni, 62x Goblin Gang, 67x Speed Goblini, 72x Zep. Velžen skeletoni, normálně už jsem, já jsem nekoukal na ty karty, na takový ty čísilka, prostě jsem četl názvy, takže už jsem se bál, že tam bude legenda. Ne, je to Hog Rider, ale 27x Hog Rider, to se hodí, Hog Rider je v pohodě karta. Nebudem to nějak vykecávat, jdem to rovnou otevřít. 11 000 goldů, to je parádní. 2x mušketa, 51x šípy, 76x Tesla, 21x Furnejska, 2x Prince, já nevím vůbec, kolik tam těch karet má být, ale budu doufat, budu doufat. 32x Barbarian H, 3x Věčka, teď si myslím, že jsou epiky pryč. Teď by měly být komonky nebo rerky a je tam legenda. Yes! Yes! 362x Fire spiritky, nebudu tady se mlátit vozeť jako Petráček. Ne, sorry, kámo, já tak nemyslel, jenom švanda, jo. A jsem strašně nadšenej. Nedělám tady žádný přehnaný emoce, prostě když mi padne legenda, ještě mu z takovýhle čestky, tak jsem fakt rád. Takže slíbím jednu věc, ať je to jakákoliv legenda, budu hrát v dnešním Full Legendary deku. Takže kdyby to byl ten, jsem chtěl říct ošklivý slovíčko, kdyby to byl ten blbej Sparky, tak si ho do toho deku dám. Takže 3, 2, 1, teď. Chtěl bych na jedničku Banditku, vůbec ne, Mega Knight by byl taky dobrý na dvojku. Ale obávám se, že to bude něco jako Lock nebo Lumberjack. A fakt tam nevidím, tady nemám žádný zrcadlo, takže teď si jdu otočit. Zpět ke hře, přátelé. Řekl jsem, že si ho tam dám, takže Lumberjack bude v našem Full Legendary deku. Ale dobře, není to zas tak špatný. I přesto, že Lumberjacka vůbec nehraju, tak můžu se vychloubat tím, že budu mít další legendu na trojce. Takže proč to fakt nedát? Jako, takže další legenda je na trojce. A já vlastně ještě neotevřel Giant čestku. To mě úplně to zvedlo náladu, už máme jednu legendu za sebou. Takže Giant čestka na scéně, 860x gold, 7x ice gold. Zapomeň. zapomíná legendový, 20x Wizard, 31x Inferno a spousta common karet, 229x Goblin Gang. Nemám 100 000 goldů, každopádně v dnešním videu jsem si řekl, že upgradenu 2 common karty na 12. Nemám vůbec představu, který to budou, mám tady, vyhlídl jsem si tady Archerky na 12 a Zep na 12, Zep dám určitě, bez diskuze, Zep je prostě karta, která musí být na vysokém levelu, kvůli zepování Goblin Gangu, Goblin Barrelu, Goblinů, Lava Papu a prostě spoustu věcí, má to hrozně moc využití, takže Zep na 12 jít prostě musel. Teď 48 000 goldů neřeším doplatím gemama, jo, kdyby mi to stálo 50 gemů, no hele, jo, jako moc se rozšoupávám, to vůbec nevadí. Přemýšlím, co upgradenout, co máme v shopu Knighta, toho úplně nechci, toho za stolik nehraju. Možnosti, přátelé, můžeme dát Royal Gianta na 12, toho za stolik nehraju. Mortar, ne, ten by mohl jít asi jenom na 11, co to tak počítám. Barbaři můžou jít na 12, ty tolik nehrajou, ty se vlastně skoro vůbec nehrajou. Minion Horde ta už vůbec ne, ta se vůbec nehraje, když už tak minioni, ty už na 12 mám, což je parádní, Goblin Gang mám taky na 12. Ono to fakt vypadá na ty Archerky, jak jsem původně říkal, protože nic lepšího tady v tuhle chvíli nevidím, takže Archerky, další karta. Cože? 74... Ne, já vím, že na to asi zapomenu v průběhu hry, otevřu si crown chestku, získám nějaký goldy, ale pak ty Archerky doplatím, jestli si teda vzpomenu. Mimochodem ještě poslední zdržovačka, chtěl bych vám hrozně moc poděkovat za podporu pod minulým videem, je tam skoro 10 000 lajků, takže pokud chcete podpořit i tohle video, pokud se vám líbí, nezapomeňte tam ten like kopnout, díky moc. Místo čeho to postavíme, máme tady 5 deků nečekaně. Uvidíme, jak se bude dařit. Tak jo. Vidím to dneska na 3-4 bitvy, abych to sestříhal do nějaký optimální dílky tohohle z toho videa, abyste se nenudili a zároveň aby to nebylo moc krátký, takže sami uvidíte, jak to dopadne. Princesku dozadu on začal mušketou. A mimochodem teďka byste poprvé celý historii. Ne, je to zase přeháním, ale po hrozně dlouhý době, ono fakt jsem to nedělal hrozně dlouho. Můžete slyšet i zvuky ze hry, i přestože budou asi dost tišený, co si tak myslím. To bylo parádní, to bylo parádní. Jestli má vzduch, tak jsem mrtvej, no. A jestli nemá, má vzduch. Ta werka by mohla jít dolů. Nepůjde dolů. 3 minioni a podívejte, jak je udělali bordel. Neexistuje žádný legendary spell na vzduch, že jo? Ono vlastně jediný legendary spell je Lock, pokud se nemailím, doufám, že ne. Můžeme to chipnout minerem, tomu poslat Lambra, byl by to takový zajímavý push, připravit si Lock, případně na nějakou skarmu, už jsme viděli nějaký vzduch, takže myslím si, že i něco. Ne Graveyard, má vlastně ten svůj Goblin Gang zrádný, že jo? Každopádně Lumberjack na 3, ty Valkýrce na 9 dával docela zabrat a teď to bylo docela složitý, tohle to všechno říct, ale jo, v pořádku. Electro Wizard by měl zastavit tady ten push příchozí. Hezky. Hog Rider bez rány. Mušketa si nedá taky ránu a Archerka možná jednu. Ani Archerka si nedala ránu. Tohle bylo dokonalý zastavení pushu. Jeho. Pushu. Nevadí, já vždycky to pletu v těch videích. 316. Ne, tady to asi nezastavím jinak opravdu. Chtěl jsem šetřit trošku s tím Mega Knightem, ale jako byl na 12, no, takže myslím si, že Mega Knighta už nezastaví, protože ví. Tady jsem čekal, že sundá i towerku. Tady jsem si to fakt myslel teda. Minioni zase si vezmu tu damage od nich. Oj, to není dobrý. Hezky. Hog Rider si nedal za stolik, kolik jsem si myslel, že dá. Pojď, tyjo, kdyby to Banditka tankovala, každopádně Rage spell tady bude. Electro Wizard, že by se třeba do toho Rage spellu trošku. Hej, ne. Tower down, v pořádku. On půjde brzo Hogra. Hezky, Hogra půjde brzo. OK, tady by to mělo jít všechno snadno dolů, hezky, tyhle dva hošani si poradili. Graveyard jsem chtěl dát, to by byla slušná blbost, co myslíte? Já ho tam dám. Protože toho Gradera by ještě na poslední chvíli mohl zkusit a myslím si, že takhle už si fakt nic nedovolí. To byl takový Graveyard už jenom pro srandu, dal jsem ho tam, proč ne. No a tohle je z prvního útoku všechno, takže myslím si, že se dost zadařil na to, že legendary decky se úplně nehrajou, fakt se nehrajou a většinou se s nima dost prohrává, tak si myslím, že výsledek skvělej. Výborně, to jsem přesně chtěl. Jedna bitva, dostal jsem se zároveň do challengeru zpátky, hele, spadl jsem hrozně na moc, nízko, jo. 3900 asi 20 jsem byl zase, po sezóně jsem hrozně spadnul a tuhle sezónu to je možná můj nejvyšší ten, ne. Tuhle tu sezónu to bylo 4059, takže se mám opravdu za co stydět a musím dát toho challengera 2, ať ta draft česka zase na konci za něco stojí, ať z toho je nějaký pěkný video, pěkná otvíračka. Jdeme další útok, ještě jsem crown chestku vlastně nenaplnil, takže na Archerky furt nemám. No a uvidíme, jak se bude dařit tentokrát, zkusíme to hrozně rašnout, hele, nedělejte to takhle jako já, jo, Banditka Graveyard, tohle je naprosto nesmyslný kombo. Ale jako jo, pár set jsme tam ubrali. Nevzal jsem to všechno. a ubral mi tam teda o dost víc, no. Možná bude mít teďka i menší elixírovou výhodu, na tom, nebo na tom budeme nějak tak stejně, takže tady to je trošku zklamání. Ale ještě furt neviděl půlku mýho deku, takže tady bych se toho vůbec nebal. Hrál Hog Ridera na 10, to je v celku nebezpečný na to, že je to level 11. A měl tam Goblin Gang, takže myslím si, že Mega Knightem by se ten celý push dal úplně snadno bořit, takže ještě s Mega Knightem budu čekat. A Exík, na Exíka bych zkusil Lambra, takhle že Banditku a na druhou stranu Lambra. Ne, tak s Mega Knightem nebudu čekat, co já bych čekal, hezky, tak ten, myslím si, že ten exe půjde rychle dolů. Tak ale nemám nic na vzduch zase, mě tady hrozně chybí nějaký spell, hezky, tak ten tam fakt nic neudělá. Proč jsem dal elektro, já jsem normálně myslel, že pokládám princesku, neptejte se mě, proč jsem si to myslel. Každopádně Mega Knight s Electro Wizardem jsou na towerce a towerka jde jistě, pomalu ale jistě, dokonce rychle a jistě dolů. Takže už jsme na hlavní towerce, nevím, jestli tam ještě budu moc něco uškodit pořádně. Je na to pozdě nebo furt ne? Je, bylo na to hrozně pozdě, kdyby to přežilo, tak by mělo úplně jinačí efekt. Každopádně, Exík to nějak nezvládá na všechny směry a Graveyard udělal obrovskou paseku na jeho King Towerce, už tam máme jenom 1000 a tak tady potřebujeme na pomoc někoho pořádného. Ej. Tady bude tower down, pochopitelně. Ale furt je na tom mnohem. Tak to bylo dobrý, to byl skvělý tak, teda kamaráde, to ti povím. To bylo úžasný. Bude to nějak bránit, nebo bude Hog Ridera úplně na jinou stranu, úplně udělal blbost. Každopádně tady už si asi myslel, že to opravdu neubrání a neubránil, takže Didi šel na 3, takže úplně hezký. Vůbec bych nečekal takovejhle úspěch od Legendary Decku, tady jsem opravdu čekal, že v tom videu budu zase bratit, budu se vstekat. Teď jsem si to opět zakřikl, každopádně zatím jsou ty výsledky víc než dobrý. Takže otevřeme crown chestku, kolik goldů? 600 goldů, to je parádní, 2 gemy, 36 barbarů, takže barbaři můžou jít na 12, no to mi potěš pán Bůh, Minion Horde taky, 8 Inferno Towerek a dokonce Epic padl golem na 6, na 6, no ten už na 6 je. Mám tady 6 gemů na otevření golčestky, takže určitě dáme, přestože neočekávám nic dobrýho, tak nějaký goldy navíc máme, takže jsem na to přeci jen nezapomněl, upgrademe Archerku 24, dalších 10 už asi nepozbírám, prdím na to, slíbil jsem to, je to video, takže proč neobětovat těch 24 gemů, Archerky jsou na 12. A když se podíváte nahoru na XPčka, tak už mám 31 300 ze 40 000, takže ještě pár takovýchhle upgradeů. Přesně, ještě tak asi 5 mým odhadem. A vypadá to, že budeme level 12, budu level 12, takže na to se hrozně moc těším. Dáme si poslední bitvu do třetice všeho dobrého i špatného. To vlastně rozhodne taky o tom, jestli je tady ten deck dobrý nebo špatný, alespoň z mého pohledu, samozřejmě. Zatím tady jsou 2 výhry, ale to furt ještě nic neznamená. Takže requestnu něco zajímavého, co bych mohl requestnout, co vy na to? Requestnu třeba Elite Barbary. Když už můžu dát toho Royal Gianta na 12, tak proč ne ty Elite Barbary, tady už je to fakt jedno. Poslední bitva, doufám, že se bude dařit, good luck tady, papa, over out. Tak jo, začal bych pomalu, no, ne. Jaký pak pomalu? To byl divný push, ježiš, ten dával smysl zase. Každopádně kolektor se mu víc než pěkně napadnul, minipeka od Lumberjacka dostala pěkně zabrat. A teď si nejsem ale vůbec jistý, jestli to towerka zvládne. Oči na monitor, zvládla to, skvěle. Ale samozřejmě něco se na tom kolektoru přeci jen nahrabal. To není dobrý. Doufám, že to byl jeho poslední elixír. A nemám spell. Pokud by teďka šel push typu golem Minion Horda, tak jdu na 3, tak to vzdávám. Takhle to samozřejmě zkusím s Mega Knightem. Musím mu sundat ty archerky vzadu, ty jsem sundal. Teďka vůbec nevím, co mám dělat. No ale vůbec. Tady to jde všechno teďka hrozně rychle. Ne, Rage ne, ježiš. Kdo by hrál golem a Rage? Ne, tak tady nemám šanci, ale... No a už je to tady. To je přesně to, o čem jsem mluvil na začátku. Jak to mám bránit? Pomoc. Já jsem si toho Lambra chtěl šetřit, já jsem si všechno tady chtěl šetřit. Ale já nechci jít na 3, chápete mě, ne? Minipeka si asi ránu nedala, každopádně jeden jeho push. Podívejte se, jak to dopadlo. Napadla mě naprosto zběsilá věc. Fakt naprosto zběsilá. A to je jako taková ta poslední, to je zoufalost. Prdím na zoufalost, jdeme takhle prostě. Prostě to tryhardnu. Já jsem chtěl jít na King Towerku původně takhle. No, ještě prosím, že máš nějaký spell na ten graveyard, to ono ti stačí. To je bez šance. To je totálně bez šance tohle, to je zoufalý. Ale další bitvu už po tomhle rozhodně nepůjdu, protože mám fakt jako strach, že bych se zase propadl. Takže známe Rage, zase známe tohle všechno. Tentokrát vysadím tady i Lambra, protože to je přece jenom trůpa, která by to tady měla všechno velmi rychle sundat, na nic by se nemělo čekat. Aj. On to rage ne samozřejmě, nebo nebude rageovat, nevím. Princeska, tak ta tam toho udělá v rohu. To jsem fakt zase úžasně položil. Please. Ach jo, tohle je konec dnešního videa. Já vám děkuju, že jste se koukali. Stav. Otevřeli jsme truhly, padla legenda. 2 výhry. Nebo dokonce 3, cože? Ne, viděl jsem Mega Knighta. 2 výhry, 1 prohra. Z toho 1 byla na 3. I prohra, i výhra. Takže já jsem docela spokojený, hlavně padla ta legenda, dal jsem Lambra na 3, upgradenul jsem zase nějaký komonky na 12, přibyly nějaký XPčka, tohle video bylo i přes tu jednu prohru skvělý, takže bych vám chtěl ještě jednou poděkovat, že jste se koukali, pokud se vám líbilo, nebo mi chcete něco pěkného napsat, vyřídit, zkázat, to je jedno, napište to dolů do komentářů, pokud jste nový, anebo prostě jenom koukáte a jak jsem říkal, nejste přihlášený k odběru, jak jsem říkal na začátku, tak to koukejte napravit, protože vás opravdu hrozně moc, kdo mě neodebírá. A těším se na vás zase příště. Ahoj.